Knihovník. Myslím, že je to rychlejší způsob. Zazobanec. Tomu, kdo mi vezme můj kufřík, rád zaplatím. Pan tajemný. Co pak potřebuješ? Ekoaktivistka. Když tebe nezajímají životy zvířátek, tak mě nezajímá ten tvůj. Pan všeználek. Co to jako bylo? Vedoucí skautek. Udělám cokoliv. Holka, co bere minimální mzdu. No, pozitivní přístup asi neublíží. Prostáček. Wow, to je celkem krutý. Stařenka. Soutěže tohoto typu mám nakoukané. Nebo klučina s bločkem. Přesně tak. Většina těchto stroskotanců zamíří zpátky domů dřív, než řeknete a to je teprve začátek. Nedobrodružný tábor. První epizoda již tento pátek na našem novém kanále. Jsme tu! Všichni ven!